Ahoj, tady je Jane a já vás vítám u hry Sky Children of the Light. Pro PC to bude novinka, ale v době hraní této demo verze jsem to nevěděla. Hru už dávno můžete najít na dalších platformách, včetně mobilní. Takže se jdeme podívat, jak to bude vypadat na PCčku. Enjoy! Zvuk je více než polovina zkušenosti? No, tak to asi nebude úplně hra pro hluchý. Někam, kde je světlo. Dneska mi to sekne. Vyspaná do růžova. Konečně se zvrátila do tohoto světa. Pamatuj, dítě. F. Dýcháme jenom díky hvězdnému svitu. To je press F to pay respect, nebo jak to bylo? Společně jsme postavili království v oblacích. Spojili jsme 7 světů. Když obloha stmavla, naše království se roztříštilo. Dartovi to něco připomíná. No. Jsem si namočila kotníky. Mně se třeba nelíbí, že ta šipka je obyčejná šipka, že mohla mít nějaký trošičku stylovější vzhled.
Prosím, dítě, přines světlo našim padlým duším. Hledej ztracené vzpomínky. Ale tak jako třeba teďka tam ta šipka není vůbec. To byl jenom asi nějaký renonc v těch animacích. A už tam zase je. Tak padej, děcko. Království světla tě očekává. A máš tam nepřijatý hovor. Z chrámu. No, když jsme u toho, poněkud mi to připomíná tu hru, kterou jsem hrála včera. Trošku. Něčem. OK, takže dneska budeme asi jenom tak pobíhat po víceméně pustině, zapalovat svíčky. Tamhle se něco leskne, dá se k tomu dostat? Jo, takže to je taky místo na dobíjení křídel. Tady se nedá zapálit ohníček. Hele!
pak tu máme? Ne, asi. Tady nikdo nepochopil, kam má jít a co se po nás chce. Jediné, co hrozí, je, že se musí zapálit určitý počet těch svíček, který teď nebudu moc najít tady v té pustině. Aha. No dobrý, tak jsem našla jeskyně a co, jako, ty fakt nic není? Zajímavé. Greedy Spirit znamená podpálí svíčkou? Nicméně aspoň se vysvětlila existence této jeskyně. Hůru do oblak. Nebo tak někam.
Dobře, tak máme novou abilitu. Supermanská póza. Jo, já jsem přistála, vůbec jsem si u toho nerozbila nos. Tak, tebe taky podpálím, hele, sleduj. Jak si myslíš, že jsem ztracená, ale... Já si to tady prohlížím takhle zcela záměrně. Dobře, dál. Ale symetrická výzdoba. Oltář světla. Zase ta šipka přesně uprostřed. Já si vždycky dávám záležet na to, abych ji posunula někam do strany. A ona se vždycky znova zhmotní přesně uprostřed záběru.
Tak, další oblasti. A další stařešinové. Někam jdu a nevím kam, ale ono to nějak dopadne. Aha, dobrý, teď už mi zase někdo ukrad kameru. Tak mraky a zvířata doplňují energii, což je celkem vtipný. Tak, opět hladké přistání, překvapivě. Já doufám, že jsem neměla přistát nahoře. Napříč sedmi oblastmi další stařešinové čekají na to, až budou probuzeni. Tak tohle už jsou teda asi další hráči. Tady se dá dělat jakási kustomizace. Já můžu mít srdíčka v očích, no krásné. Krátké vlasy, dlouhé vlasy a... Oh, slušivý klobouček. Thank you.
No, dobře. Outfit Shriny už jsem mezi tím stihla vyzkoušet ještě dřív, než mě k tomu hra dohnala. Myslím, že pro ukázku dobrý. Že bych se tak nějak výhledově posunula zase k další hře. Tak jako jo. Je to tu hezký, to zase musíme nechat. Jaký z toho mám dojem? No, jak bych to řekla, já jsem sice hledala ve vodách spíš nenáročných věcí. Ale na mě je to asi až moc nenáročný, nebo jak bych to řekla. Nevidím v tom zatím ten potenciál toho, proč bych takovouhle věc měla hrát v kooperaci s někým, značka kýmkoliv. Samozřejmě je možný, že prostě jenom prošli jsme tutoriál, že jo, takže tam třeba bude něco zajímavého. Jako grafika je fajnová tím, že je taková jednoduchá, tak se to dá asi utáhnout i na starších strojích. Tohle je fajn, jede to celkem plynule. Na odpočinek dobrý, jenom prostě bych si to asi jako nevybrala. A s tím se tu rozloučíme, mějte se krásně a příště zase ahoj.